Schůzka, kterou iniciovala starostka městské části Praha 2 Jana Černochová, snad zažehnala nejasnosti, které se vyrojily kolem pozemku u základní školy Na Smetance, na rohu ulic Italská a Na Smetance. Už třetí rok jej má v nájmu komunitní spolek Zelená zahrada, který zde hospodaří a užívá jej k volnočasovým aktivitám dospělých i dětí. V dlouhodobém plánu Prahy 2 přitom je vybudovat tu multifunkční sportoviště s celoročním provozem, které bude sloužit nejenom dětem z přilehlé školy, ale také z dalších školních zařízení bez patřičného sportovního zázemí. Sportovat zde tedy budou například děti ze základní školy Londýnská či z mateřinek Trojlístek a Čtyřlístek. Pozemek je ke sportování předurčen i územním plánem. Zelená zahrada měla pozemek v nájmu nejdřív na jeden rok. Poté Praha 2 prodloužila nájem o další dva roky, tedy do dubna 2017. V současnosti se městské části podařilo vyřešit financování vzniku sportovního areálu. Studie sportoviště pochází už z roku 2008 a čekalo se opravdu jen na to, až bude mít městská část potřebné finance. Proto nebude Zelené zahradě nájem na dobu určitou už znovu prodlužován. Ředitelka základní školy Na Smetance Hana Vítová však nabídla Zelené zahradě náhradní umístění. Jsem jim nabídla prostory, které je možné vidět tady kolem mě. To jsou prostory školní zahrady, protože jsem si všimla, že tam chodí maminky s předškolními dětmi a ty by určitě uvítali, kdyby mohly tady děti běhat opravdu po trávníku, protože plocha naší zahrady je travnatá. A nejen to, za rohem je naše hřiště školní a to také by mohly využívat, protože toto hřiště je od 17 do 20 hodin hřištěm otevřeným pro mládežníky a občany Prahy 2, takže i toto se jim nabízí. Zázemí se jim nabízí také. Máme tady skleník, který zazivováváme na zimu a určitě i členové komunitní zahrady nebo Zelené zahrady by mohly zazimovat své truhlíky a to, co by potřebovali, uklidit si do našeho skleníku. A protože potřebujeme mít i nějaké zázemí, tak hned za dveřmi je toaleta, kterou můžou také využívat, kterou jsem jim také už nabízela. A proti tomu je taková malá klubovnička, kde by si mohli uvařit kafe. Jenomže mezi členy komunitní zahrady pravděpodobně nedošlo ke kompletnímu přenosu všech informací a situace se navíc chopila i média. Začaly se objevovat projevy nevole a petice za zachování Zelené zahrady. Tu přitom nikdo likvidovat nechce, protože, jak už zaznělo, komunita dostala nabídku využívat vhodnější prostor vzdálený řádově 100 metrů. Přesto bylo vedení základní školy i městské části Praha 2 osočováno ze záměru likvidovat ekologický projekt. Oni skutečně od prvního dne věděli, že tato situace nastane. Nastala teďka a mně přijde absolutně nefér, že se ty lidi teďka chovají tak, že my porušujeme nějakou dohodu. Ne, my žádnou dohodu neporušujeme, proto ta nájemní smlouva byla na dobu určitou a oni moc dobře věděli, že jednou nastane tato skutečnost. Nastala teď, bohužel se částečně do toho zapojili i opoziční zastupitelé v Praze 2 ze strany Zelených, kteří v tom spatřují jakési politické téma a příležitost se na tom zviditelňovat. A já si moc vážím paní ředitelky Vítové ze Smetanky, protože ona sama bez toho, aniž by to nějakým způsobem konzultovala s městskou částí, tak se s nima několikrát sešla. Nabídla jim tyto luxusní prostory, kde by mohli komunitní zahradu provozovat dál. Celý spor snad definitivně ukončila nedávná schůzka, na které byly vysvětleny všechny okolnosti a zopakována fakta, o kterých pravděpodobně všichni členové komunitní zahrady zkrátka nevěděli. To se vám vytvořila neskutečná komunita, přibližně 300 lidí, všech věkových skupin, jsou tam děti, maminky, tetinkové, babičky, dědečkové. A já mám pocit, že to je něco, co je pro tu městskou část přínosem, je to komunita, není to ta komunita, myslím si, že konzervativní politici nemají rádi a spolují třeba s nějakou levicovostí, to si myslím, že můžeme tam všichni vyloučit, protože to opravdu jako dost velmi apolitický uskupení lidí a to je všechno. To znamená, moje jediný postesk je, že se nám to nepodařilo, že jsme se nemohli sejít dřív, že jsme o těch věcech nemohli dřív mluvit, že se bohužel takhle nešťastně rozdělá jako mediální, ani bych neřekl přestřelka, ale dejme tomu nějaká vlna a to je za nás všechno. V
Faktem zůstává, že do dubna 2017 zbývá 7 měsíců, takže upozornění na blížící se konec nájemní smlouvy přišlo s celkem dostatečným předstihem. Děti z Prahy 2 se mohou těšit na nový multifunkční sportovní areál. Na zástupcích Zelené zahrady nyní je, zda přijmou náhradní prostory v sousedství na Smetance či jiné, které jim radnice Prahy 2 nabídla už před 3 roky s možností nájmu na dobu neurčitou v Rígrových či Lumírových sadech a nebo na Folimance.